Čau, my jsme Pítr a Gáby. A dneska si odpovíme na pár otázek. Jaké máte guilty pleasure? Pítrovo guilty pleasure je rozhodně mačkání beďarů. Prostě to je jeho posedlost. On vidí pupínek. Prostě musí ho... A on se na to i kouká. Prostě má plný TikTok tady těch nechutných videí. Tam prostě vyndávají z lidí červy a různý parazity. On se to extrémně užívá. A občas mi i řekne, já bych si tak hrozně přál, abys to měla ty, abych to s tebe mohl preparovat. Jak probíhalo vaše nejnáročnější životní období a kvůli čemu to bylo? Moje nejnáročnější období probíhalo asi před Love Islandem, těsně. A bylo to jak kvůli vztahu osobním, tak pracovním. Takže prostě se to sesypalo celý jako dohromady. A probíhalo to tak, že jsem byla prostě hrozně vystresovaná, nespala jsem a bylo to celý nepříjemný a trvalo to velmi dlouho a vlastně Rafael mě z toho dostal. Pro mě určitě bylo náročný, když umřel taťka, takže to bylo vlastně, když mi bylo 16, mým sourozencům bylo 13, takže to bylo asi náročný pro nás pro všechny a hlavně pro naši mamku. Máte nějaký společný trapas, co se vám stal? Situace. Byli jsme minulý rok ve Farech s tím, že jsme šli na takovou večerní akci, lomeno party, no a šli jsme jako, tak jako stylově oblečený a Pítr měl v rámci svého outfitu jakoby takový perly. A už jakoby od té chvíle to bylo takový, že mně se to líbí, jemu se to taky líbí, bylo to jakoby v pohodě, ale už od té chvíle to bylo takový, že ne každý to vnímá na chlapově úplně já jako... Zastavím. Protože jsme šli na tu party a byl tam jeden náš kamarád, který je gay a prostě mě v tu chvíli nějak jakoby nedošlo, že tam okolo jsou prostě jakoby ostatní lidi, který nás úplně jako neznají. No prostě jakoby Pítr, když si dá fakt jako jeden drink, tak z jeho jako veselý nálady se stane jako ultra veselá nálada, úplně jako bláznivá nálada. A on prostě s tím naším jakoby kamarádem tam začal jako tancovat. S tím, že to tancování už jakoby bylo takový jako... Jako prostě v jednu chvíli to vypadalo fakt divně, když jako... Pítr byl prostě k tomu kamarádovi otočený jako zády a dělal a za mnou a já v tu chvíli seděla jakoby u stolu s tím drinkem. Takhle se na ně jakoby koukala a za mnou chodili jenom ty lidi se ptát, jestli si fakt jako opravdu myslím, že Pítr je hetero. Jakože jestli si fakt myslím, že náš vztah má jako budoucnost, že to podle toho tak prostě nevypadá. Co byla největší zkouška vašeho vztahu? Survivor, no, asi teďka. Ale tak jako... Prošli jsme. Dostali jsme titul zlodřený a... Zlodřený za ušima. Jakoby ne, tam spíš jakoby šlo o ten stav, kdy ten člověk jako to snáší docela dlouhou dobu a je to fakt jako vyhrocený do extrému. A to na tom asi jakoby bylo nejhorší, ale potom, kdy už vlastně jako jsme byli s Pítrem poprvé v kontaktu, tak jsme si to hned jako vykomunikovali úplně jako v klidu. Samozřejmě, že jsem ho trošku jako popichovala, trošku jsem ho trápila ze začátku, protože jako přece to nemůžu mít zadarmo. Jaké to bylo ve skutečnosti v Hideaway? Jaký by to mohlo být? Byla tam tma. Byla tam tma, nic jsme neviděli, takže to bylo takový jako... Takový jako... Tady máš hlavu? Takže to bylo náročný z hlediska věcí, které se stanou třeba na poprvé, tak tady se to nepodařilo. Cože? Prostě tam byla hrozná tma, já se to nemůžu prostě, tam nebyly světla, že jo, je to místnost bez okén, kam prostě vlezeš a nic nevidíš. Jaká jedna věc každého z vás baví a štve na společném bydlení? Já nevím, baví mě asi všechno. Baví mě prostě to, že spolu trávíme čas, že si budujeme tu domácnost, že je u toho sranda, že si prostě občas pustíme hudbu a začneme z něčeho nic tancovat. A celkově všechno. Jediná věc, která mě prostě štve, je ten bordel tvůj. Prostě tvůj šílený bordel. To je fakt jedna jediná věc. Ty tomu říkáš bordel, já tomu říkám organizovaný nepořádek. Prostě to je systematicky uložený, ty věci jsou tím vzala. Takže jakoby
špinavý ponožky v každém rohu našeho bytu jsou jakoby organizovaný nepořádek. Jo? Ale ty ponožky ještě nejsou špinavý natolik, aby jakoby patřily do koše se špinavým prádem. Mě teda pěkně štve, že po mně uklízíš ty věci, které potom nemůžu najít. Mačku, jestli uklízet nebudu, tak tam budeme jak na hnoji. Moment, mám tady další otázku. Kdo z vás je větší bordelář? Nesouhlasím. Kdo z vás chrápe? Pítr! Já jsem v životě, ale v životě ze spánku, kromě toho, když jsem možná malý byl na místě, nevydávám žádný zvuky, ale to, co se ozývá od tebe. Ale já mluvím jenom, ne? No, mluv, jasně. Takže nejdřív funíš, pak začneš chrápat. A když přestaneš chrápat, začneš vykřikovat nějaký divné věci. Protože já mám aplikaci na monitoring spánku. To je, já bych ho za to normálně fakt zmlátila. On si prostě to, tam nahrává zvuky, které se nám dějí v bytě v noci. To je prostě paranormální aktivita. To si třeba o vás hodně lidí myslí, ale není pravda. Že spolu reálně nechodíme. Ty spolu vlastně nežijeme, že já mám jinou holku, Gabče má jinýho kluka a jen tak se jako scházíme a tak. Za co jste v životě utratili nejvíce peněz? U mě podle mě jako za techniku, jako na focení. Protože prostě pokud, když vyjde nějaká nová blbost, prostě když to jsou drony nebo nějaký prostě kamery nebo to, tak si to vždycky musím koupit. A je to strašně drahý. Nebo třeba moje první auto, jako nevím, fakt jako asi, no, vyloženě, že bych jako, i když možná prsa, sakra, za to jsem asi utratila. Oh shit, nejvíc to mě vůbec peněz, jakože za jednu věc, jakože takhle jako na ruku peníze, tak no, tak asi prsa. Tak dnešní díl už máme u konce, moc děkujeme za vaše otázky a můžete následovat na našich Instagramech, který vidíte tady dole. Přesně tak, tak se mějte, čauko. Čau.